tohle jsou úly. A oni už nosí pyl. Teďko vy můžete vidět ho zvenku, samozřejmě jak tam lítají ty včelky. Our goal is to educate children, mainly with the help of some enthusiasm. A tady je živé vysílání, takže si tam někdo jděte zamávat. To ignite in them the passion that is natural to them. Já se nebojím. Já se taky nebojím. Thanks to the fact that we can work with bees in the Robotics Centre, we can find cameras in the hives. We will also find some other sensors there. So we can actually collect data, we can work with them, our students work with them, but also elementary school students can work with them. Cílem dneska bude zkusit si simulovat ty větrající včely. Pojďte mi k těm senzorům. V tom úlu je teplo a ty včely potřebují snížit teplotu. Do té destičky připojit tam OLED display, senzor teploty a ten motor s tím větrákem. We can motivate children to be more interested in how nature works and how, for example, bees can help in our lives. Tady dole ještě je takový grafík, měříme to nějaký hodnoty. Tak samozřejmě, když tam potom přibývá ten med, anebo i přibývají ty včelky, tak já to vidím. Pomocí těch informací. Using the information we collected, we deduced what might be beneficial for the beekeepers, what isn't, and how it actually all works. Even the bees inside the hive. Včely dělnice zajišťují nejenom to, aby tam byla správná teplota, ale i určitá vlhkost, jasně. Modrá je ta váha, červená je ta teplota uvnitř. Chomáče, děkuji ti, Vítro. Centrum Robotics. The Robotics Centre is mainly dedicated to educating children as part of leisure activities, but also to support kindergarten and primary school teachers here in Plzeň. The youngest children that come to us are preschoolers, and as for the older students, as high as Year 9, from technology to nature.